Nikola Bartoňková dokázala v českém derby v prvním kole kvalifikace vyzrát na Lindu Dunaskou. Tak Nikol, jaké jsou bezprostřední pocity po výhře v českém derby? Tak s Lindou to je vždycky těžký, takže když vždycky vyhrou, tak jsem strašně moc ráda, protože Linda je strašně kvalitní hráčka, měla strašně dobrý teď výsledky a určitě jsem za to strašně ráda. No. Už v prvním setu se sám tahali skoro každý míček, byla tam jedna velmi dlouhá hra. Vy jste potom Lindu breakla na 4-3, tak byl to zlom toho prvního setu? Já myslím, že každý míč byl zlom, protože jako s Lindou je to fakt těžký a každý míč musíte bojovat a určitě myslím si, že za toho 3-3 byl asi zlomový game, což mě nakoplo a jí asi trošku zase moc nezvedlo. Tak ta dlouhá přetahovaná pokračovala i do druhého setu, tak kde se nakonec zlomil? Bylo to až v tom samotném konci, nebo tam byl nějaký klíčový moment ještě dříve z vašeho pohledu? Asi ne, asi každý game mě přišel, že byl důležitý. Myslím si, že jako tam prostě bylo strašně všechno vyrovnaný, i ty gamy byly strašně vyrovnaný. A myslím si, že jako bylo to prostě jenom o míčích. Tak v čem se nakonec Lindu přehrála? Bylo to třeba kvalitní servis, o který jste mohla opřít jiný aspekt vaší hry? Myslím si, že jo, ten servis mi dneska fakt dost pomohl, nebo bylo to o servisu, Linda taky zahrála vždycky na servisu někdy dobře, takže bylo to o těch počátečních míčích, o returnu a o servisu. Určitě, když jsem si to chtěla jít uhrát, třeba i na síť jsem se objevila, tak vždycky jsem skoro z 90% vyhrála, takže toho byla asi ta taktika. Tak v dalším části kvalifikace vás čeká Perová, která dneska už vyřadila Češku Báru Palicovou. Tak znáte soupeřku nebo půjdete do neznáma spíše? Přede mnou hráli, hrála fakt kvalitně. Bára měla fakt těžkou soupeřku, když jsem se na ní dívala. A určitě jsem hlavně za to ráda, že se s ní vůbec zahraju, protože jsem nečekala dneska, že nějak postoupím. Přece jenom byl to fakt těžký zápas, takže se mohu stát cokoliv, ale bude to takový dárek za tenhle zápas. No.